Dobrý den, přátelé, je tu podcast Keci politika. Já se jmenuji Bohumil Pečinka a se mnou tu sedí Petros Michopulos. Dobrý den, celý den. A režisér Mátě Bartkovský. Dobrý den a sláva Ukrajině. K něčemu se hned na začátku přiznám. Teď jsme s Petrosem absolvovali, myslím, že dost dvě vydařená živá vystoupení ve Frenštátu a na Vsetíně. Oběma organizátorům moc děkujeme, ale když jsme na Vsetíně skončili, řekl mi na záchodě v klubu 3 opice jeden posluchač, jestli musíme pořád mluvit o té Ukrajině. No jasně, že nemusíme, ale víte, my jsme generace, co nezažila ruskou okupaci v roce 68, takže tohle je, jak to říct, nejsilnější vojenská událost za posledních 55 let. A až se na to všechno podíváme s odstupu deseti let, tak Uvidíme, jak moc to změnilo českou společnost. Jenom pro srovnání: když v roce 2015 té obrovské migrační vlně přišlo do Německa milion lidí, tak to bylo vzhledem k počtu obyvatel v Německu asi 1%. Už dneska na našem území vzhledem k počtu obyvatel jsou 3% Ukrajinců a možná budeme se muset postarat až o 4% Ukrajinců. Vzhledem k počtu obyvatel České republiky. Čili, kdybych to měl zhrnout do jedné věty. Putin na Ukrajině sice ne, oficiálně nevyhlásil válku, ale de facto to válka je. A my Češi, protože posíláme na Ukrajinu zbraně, fakticky v té válce jsme taky. Navíc se Ukrajině staráme o její občany. Takže jen tomu našemu posluchači chci říct, co jsem tehdy nestihl v pátek. Když jsme ve válce, těžko se myslí na cokoliv jiného. A je strašně málo témat, které tu válku můžou pře přebít nějak. Navíc. A nejsme v tom sami, všichni naši sousedi jsou na tom stejně nebo hůř, že? Navíc program české vlády, o kterém bychom měli mluvit, kdyby válka nebyla, tak dneska píše Vladimír Putin, protože každé ministerstvo dneska přizpůsobuje nějak nové priority té nové situaci. Všechno je v pohybu, docela nejasné. Což teda na druhou stranu neznamená, že se o těchto věcech nemůžeme bavit zajímavě a že se nebudeme snažit nejenom tuhle věc, ale i jiné věci ukazovat z jiných úhlů, než je běžné, což se dneska třeba pokusíme. Tak to je, to je můj dlouhý úvod. Co vy na to, pánové? Nemohu než souhlasit, pohumila. Je to tak? Každý z nás je svým způsobem ve válce s Ruskem, s Putinem, s tou agresí na Ukrajině a taky v informační válce, která se na nás přímo která se nás přímo týká, nás všech. Je to prostě slovanský Saddam Hussein. Časopis Reflex uvádí podcast Bohumila Pečinky a Petro Semichopulose. Keci a politika. Tak ještě než půjdeme k hlavnímu tématu, tak krátká statistika. Během dvou předchozích výjezdů jsme rozdali 500 koláčků mé sestry a v průběhu našich vystoupení se vypilo sedm lahví slivovice. Zhruba stejné množství jsme zase dostali, takže tohle slivovicové letadlo, které jsme rozjeli kdysi v pražském klubu za školou, tak dál pokračuje. Jak říkal Karel Kryl, vezmi a dej dál. To je naše moto. A hlavně chlastuj. Hlavně v seriálu Slovácko se nesudí, jdou takový ty dva týpci na trh a každý tam jde prodat slivovici a prodávají si navzájem hlt za tři grejcary. A dojdou na ten trh, oba jsou úplně na plech, mají ty lahve prázdný a jenom jeden má ty tři grejcary. A vy jste případ, že to jde i obráceně, že jde no, no, donést prostě na trh s... 7 litrů a vrátit se se 7 litrama. Prostě slivovice je v podstatě takové valašské perpetu mobil. No a e, musíme taky vyhlásit soutěž o nejlepší slivku za poslední dva měsíce. Takže fanfáry, Máťo. Tak, byla to Trnkovice z Vrbětic. Ano, to je ta obec, kde ruští agenti vyhodili před několika lety muniční sklad. Při se to trhalo rok poté co byl sklad vyhozen do povětří, tak nevím, jestli se to nějak odrazilo. Pro mě ten výbuch nějak jako provětral ten vzduch. Tam, na té že? kvalitě, ale ale opravdu byla nejlepší. No a druhá nejlepší byla ročník 2018 z Kozlovic. Tak, tolik na druhý ochutnal úvod. Obě, ne. Neochutnal se obě dvě, ne. Nebo ochutnal. Nebo to diváci vyhodnotili takhle. To vyhodnotili konzumenti. samozřejmě Konzu konzumenti. konzumenti a teď už naše výjezdy. Včera večer jsme se domluvili s naším výborným kamarádem a příznivcem Petrem Kletečkou, že vystoupíme 12. dubna, tedy od dneška za tři týdny v Havlíčkově Brodě v klubu OKO. Petr chce část výnosu se akce dát na Ukrajinu, takže o důvod víc. A to je to město, kde teda zrušili ten koncert v no, Ne, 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 to byl Uherský brod. Uherský brod, dobře. O týden později, 19. dubna, vystoupíme v Lounech v místním divadle. Ve čtvrtek, 21. dubna, to budou České Budějovice. O tom, tom kulturu slávě. O tom řekne tom co víc Petr. Ve velkém sále, velkým čili není se... to ten klub ten tempo, to jak klub, minule. V klubu možná bude afterparty, ale bude to v tom horním sále. Jasně. Následuje Děčín, 28. dubna, kam uh, přivezeme člověka, po kterém se uh, mnoho lidí ptá, tady Máťu Bartkovského. Děčín radostí už je čím. Kdo jiný? <laughs> A 30, a 30. dubna, velmi nezvykle, v sobotu v Praze máme zamluveno jednopatro restaurace Červený jelen. No a ještě prostě Plzeň, ale pozor. No, ale to už je pak květen, ano, plánujeme Plzeň, Olomouc a Prostějov. V, v Plzni už je předprodej spuštěný. a Plzeň je 3. května v Měšťanské besedě. Jasně. Tam už je předprodej. Uh, Omluvit bychom vám se chtěli za jednu věc. My jsme dnes chtěli točit pořád tři mačety. A ale s kým. A nebudu říkat s kým, ale náš vzácný host bohužel onemocněl ještě večer, jsme se na to připravovali, takže jako bonus dostanete otázky a odpovědi dnes. Otázky a odpovědi a možná bychom mohli už trošku uknout ten náš nový projekt. Tak, tak, tak. Připravujeme nový projekt, který se bude jmenovat, který bude jenom pro naše podporovatele který se jmenuje, bude jmenovat Backstage keci a politika a budeme to dělat tak, že se jednou, když játra dovolí i dvakrát měsíčně. To je neblázně. Tak jak jednou, tak jednou. <coughs> měsíčně uh, si zarezervujeme za, za nějakou hospodu v Praze nebo někde jinde v republice a tam se potkáme třeba zhruba z deseti našimi fanoušky. Uh, intimně, bez mikrofonu, bez ničeho, s nimi posedíme v hospodě a oni si s náma budou moct povídat podle libosti a podle výdrže. A budeme to dělat tak, že zveřejníme e-mailovou adresu pro předplatitele, kam se budou moct na tyhle akce přihlásit. A když jich bude víc jak 10, těch, co budou chtít s náma do té hospody, tak uh, budeme muset je losovat tady. Pod dohledem Martina Bartkovského a kamery. Státního dozoru. Státního, anotáře. státního dozoru STB. A prostě budeme muset vylosovat jako dva lidi, eh, 10 lidí, nebo 12, podle toho, jak bude velká hospoda. Uh, a těm potom, těm potom uh, řekneme přesně, kdy a kde, ve které hospodě se potkáme, a tam se na ně budeme těšit a bude tam prostě popíjení a keci. Keci naživo v hospodě. Tak, no a teď konečně dnešní téma. Je to informační válka. Já osobně nesláším slovo dezinformace, protože mě jak moc se nadužívá a poznal jsem pár bojovníků proti dezinformacím a musím říct, že jsem z nich měl větší strach než z těch dezinformací. Jaroslav Hašek by řekl, že s bojem s dezinformacemi je to jako s pivem, když s tím začnete, tak nevíte, kdy skončit. A to je trošku ten problém. Takže já budu mluvit spíš o informační válce, a to je nejenom na Ukrajině Rusku, ale především v českých zemích. Takže budeme si povídat o politické propagandě, svobodě slova, síle médií, digitálních fámách, hoaxech a vůbec dalších věcech. Tak jste připraveni, pánové? Jsem ready. Jste ready. Na značkách, jak, na jak značkách. nikdy. Tak já to první téma téma, vykopnu a řeknu jenom pár tezí a pak se o něm můžeme bavit. Podle mě, ať už ta fyzická válka mezi Ruskem a Ukrajinou dopadne jakkoliv, tak minimálně ten první měsíc, protože ve čtvrtek, tento čtvrtek to bude už měsíc, tu informační válku vyhráli Ukrajinci. A proč? Ve světě, ve světě. No, e... V Rusku asi na. V Rusku asi ne, ale ale tak dobře, tak svět minus Rusko je svět pořád Rusko a soverní... pořád ještě 7,5 miliarda obyvatel. Svět minus Rusko, Severní Korea a Bělorusko. Tak, eh, zajímavé bylo, jak přistupovali v Rusku a na Ukrajině k sociálním sítím. V Rusku měl všechno v rukou cenzurní úřad, který má strašlivý název, už z toho jde strach, Roskomnadzor. Krása. A tenhle rozkomnadzor vsadil na vypínání sociálních sítí, tvrdý zákazy, tvrdý zákony, které vedly k tomu, že řada relativně nezávislých rádií a televizí se sama raději rozpustila, protože nebyla schopna garantovat, že její zaměstnanci, novináři nepůjdou sedět na pět let, je, na patnáct let, pardon. Já jenom technickou k tomu, já jsem o tom četl článek, no. kde rozebírali ten, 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 způsob toho blokování no. v Rusku a v Číně. A tam jsem se dočetl, že ten ruský model toho, té blokace je mnohem drsnější než ten čínský model. No tak, <coughs> to musím něco řekneme, protože ten čínský model ne, Není založený na potírání e, sociálních sítí, jo, ale na jejich využívání a ovlivňování. A Samozřejmě k blokacím, taky jako jo. Ale, ale, ale to, že co udělal ten Roskomnadzor, že vlastně e, úplně vyřadil e, jakákoliv média, že e, e, z, úplně zablokoval sociální sítě a do popředí dali tři lidi. Mluvčí vlády Peskov, potom mluvčí ministerstva zahraničí Zacharovova a pak mluvčí obrany Konašenkov. A já jsem měl pocit, že, je, že takhle nějak to klidně mohlo být v roce 1968. Jo. Že tu válku interpretují tři nějaké eh, obličeje a zbytek je, zbytek je zabanovaný. Že je to prostě chování toho, co by ajťáci řekli, že je to chování analogového světa. když kdežto ti Ukrajinci Naopak vsadili na ty digitální sítě, nevypínali je, ale využívali je, dávali tam videa, memy, infografiku, využívali taková ta, toho, že každý dneska má, má mobil a může posílat, může posílat krátká videa, to zavěšovali na ty vládní různé, různé weby, čili hlavně. Ne, nedělali to, jak Rusové. Rusové to převážně dělali dovnitř, dovnitř do Ruska, kdežto oni to dělali i pro celý svět. Jo. A tak získali si ten svět. No a pak třešničkou na dortu úplně bylo to srovnání Putin-Zelenský. To vlastně působilo, jak na generaci mých rodičů působilo, když v roce někdy 60, 61, v roce 60 už jim do Vídně první schůzka byla Nikity Hruščová, vůdce Ruska, a Johna Kennedyho, 43-letýho amerického prezidenta. Playboy. Jo, tak takhle to přesně působilo. jo. A v tom letom, v a teď si vezměte jeden, jeden zelenský, prezident Ukrajiny chodí, dělá krátká videa, pozbuzuje lidi. Trošku tloustne jsem to zjistil. A, a druhý, druhý, sedí za stolem, který připomíná čínské bistro ve stylu All you can eat. A má tam někde daleko vzadu nějaký ty svý ministry. A... Running sushi. Running sushi, tak jo. jo takže jestli v téhle té fázi informační války, myslím, že zvítězili Ukrajinci. Nevím, jestli jim to na tom poli jo, k něčemu bude, ale rozhodně získali sympatie světa. Takže jak to vidíte vy? No, jak říkal, jak říkal uh, uh, Taklem uh, myslím, že v neděli na CNN, když se optali, jak na něho působí Vladimir Putin na tom koncertu. V Lužníkách. Na Lužníkách. Tak říkal, no, prostě to osamocený pán s botoxem a rukama od krve malých dětí. Tak takhle na nás podle mě působí, teda aspoň na mě. E, jenom k tomu, k těm blokacím a k tomu využívání médií v Rusku, jo. Já se bohužel už asi dvě minuty snažím vzpomenout, kdo to říkal. Chtěl bych mu dát kredit, jo, ale zapomněl jsem, kdo to, kdo to řekl. Že ta situace v tom Rusku je dneska taková, že Uh, zablokovali, co se zablokovat dal, dalo, co se zablokovat nedalo, tak se zrušilo samo, že jo, z těch médií. Kvůli tomu zákonu. <coughs> no jasně, uh... různě, různě. Uh, uh, utíkají s sta tisíce lidí prostě do zahraničí, což jsou pravděpodobně ti, kteří s tím režimem jako nesouhlasí, že jo. Uh, nebo ti, kteří jsou tak bohatí, že si nechtějí omezovat svůj život uh, a vidí, co se, co se díky těm sankcím děje a bude dít. A ten zbytek jako sedí v tom Rusku, část dělá tomu Putinovi tu klaku, ten je samozřejmě jako mnohem menší. A ten zbytek sedí doma a jak říkal, já si teď nejsem jistý, jestli to říkal Romancov nebo kdo to říkal, že je třeba si uvědomit, že většina ruské populace na venkově mimo ty velké města žije v podmínkách, kdy Uh, jsou rádi, že mají doma tekoucí vodu. To ne všichni. Uh, uh, nejsou připojeni na kanalizaci ani na plyn, protože ten se prodává jako za dolary ven. A jediné, co ale jim všem funguje, protože jsme se učili uh, v děpise, ti, co dávali pozor, že, ta, že to rusko je elektrifikovaný. Takže elektřinu mají všichni doma, ten zbytek ne. A když mají elektřinu, tak mají televizi. A to je vlastně jediná síť, kterou je pokryto celé Rusko. A, a ti lidi sedí doma a vlastně jediný výdobitek té, té moderní společnosti po, devadec, po roce 90 v tom Rusku jsou ty státní televizní kanály. A tam prostě jede ta Geblosovská propaganda od rána do večera. A oni nemají jak se k nějakým jiným informacím dostat a jsou pod tlakem těchto informací státních jako třeba 15-20 let. Jo. Takže oni žijou v úplné izolaci opravdu jako srovnatelné s tou Severní Koreou, protože jsou i geograficky jako strašně daleko. A, a nemají šanci si připojit jako satelitní telefon Ilona Maska nebo prostě něco jiného. Ani podle mě potom netoužejí. Takže oni opravdu z velké části věří tomu, po těch letech tomu, co v té televizi vidí. K tomu jim pro jistotu ti vládní činitelé a ty vládou ovládané televize preventivně vysvětlují, že kdyby náhodou viděli nějaký záběry z Ukrajiny, tak to samozřejmě jsou fejkové věci natočené v Hollywoodu a ti lidi tam jsou všichni herci a, a, a tak. Je to podobný princip, o jaký se tady snaží třeba Miroslav Macek, který tvrdí, že že Petr Fiala vůbec na Ukrajině nebyl a celý to je prostě podvod na zeleným plátně natočený. Akorát, že oni jsou tam pod tím tlakem jako 20 let a jsou, pod tím tlakem, jsou jenom pod tímhle tlakem. Takže, takže jim se ta domácí propaganda dělá jako strašně jednoduše. Fajn, domácí propaganda. Tak dva, dva, dvě reakce. V Rusku vždycky rozhodoval Petrohrad Moskva. A druhá věc, to je to, co jsem říkal, že oni se zaměřili příliš na propagandu dovnitř. Jo. Ale jim oni z jiného nejde, podle a mě. No podívej, všichni chtějí pr prostě nějakou mezinárodnější podporu a, jako a ty sympatie. No, jako každý se sebevětší já, diktátor. Já, já si myslím, že Vladimir Putin už na tohle rezignoval a spolehá na to, že to nějak zhojí časem. A teď se prostě zaměřuje na to, aby se udržel u moci v roce 24. volby pravděpodobně si myslel, že udělá rychlý levný vítězství, kterému zvyší popularitu doma a překryje ty ekonomické problémy. To se mu zjevně úplně nedaří a dějou se mu takový prazvláštní jako na schvály v tom Rusku, kterým nedávám příliš velkou jako váhu, jo? ale je to jako zajímavý sledovat že i v těch Lužníkách byl nějaký technický problém s tím přenosem. No to nebyl technický problém. Který tam, zatím tam, jako nevysvětlili. Tam tamž došlo k tomu, že sebevětší diktátor chce podporu. Jo, a on chtěl veřejnou podporu a uspořádal v Lužníkách koncert s názvem Krymské jaro, už tenhle ten koncert, už ten název je úžasný. To bylo, jsme to vysvětlili, po, po, to je k výročí obsazení Krymu. Poprvé že? se objevil na veřejnosti od zahájení invaze na Ukrajinu a v tom připomněl slavného ruského admirála Fyodora Ušakova a mluvil o hrdinských činech ruské armády. No a pak řekl, že nejlepším důkazem to hrdinství té armády je to jak naši chlapci bojují jak postupují při této vojenské operaci a v tu chvíli se ozvalo pískání a to ne, si jistý, nevím jako? jo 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 je to je to od víc agentur BBC News to zveřejnila a ono nejde o to jestli jak to pískání bylo silné Podstatný je že hned to hned ten přenos byl byl stopnutý a potom na to navazovalo už něco, něco dalšího takže Nepřikládám tomu nějakou šíleně velkou váhu, jenom prostě říkám, že já nesouhlasím s tím, že ta vlastně diktatura může být ze zduchoprázdnu. Na bodácích se vládnout nedá a ten Putin, čas, Putin si to uvědomuje a chce tu podporu. A myslím, že tou špatnou propagandou. Se o ní z části připravila. Teď, teď bych chtěl slyšet názor Máti na tohle téma, který jsem nastolil, jako analogový přístup k té propagandě a, a digitální. Já tam dám jenom takový pohled přímo ze začátku té invaze, kde se jakoby ukázalo to myšlení vlastně Putina nebo Rusů úplně lichý vlastně v rámci 21. století, kdy oni se snažili vlastně o konvenční jakoby vyprovokování toho sporu. Já nevím, jestli si na to posluchači ještě pamatujou, ale pár dní vlastně před začátkem té invaze tak kolovaly zprávy, že Rusové našli tu hromadné hroby Lidí z Doněcku, tu uh, našli pověšenou rodinu, prostě tu viděli ukrajinská zvěrstva. A ten svět jim to nežral. Protože... Model druhé světové války? Ano, tady. protože ale, ale ty ale, důkazy ale nebyly. Hitlerův model druhé světové války. A to se přesně dalo dělat, já nevím, v roce 39, jo, nebo dalo se to dělat v 19. století, kdy prostě někdo něco prohlásil, kdy se někde něco stalo a prostě se do toho šlo, protože ty lidé si to nemohli jako věřit. Ale teď, když tam už byli vlastně západní novináři, když tam prostě přelítávali americké tajné služby, to tam monitorovali dokonale ze vzduchu každý metr té země, tak bylo vidět, jak strašně bezubá je tahle jejich snaha získat to světové mínění, tu záminku, že oni tam vlastně jedou opravdu osvobozovat to rusky mluvící obyvatelstvo před tou jako nacistickou genocidou, kterou na ně páchají Ukrajinci. Což a těm Rusům to zjevně stačilo, že jo? Těm Rusům, jo. No. Což jako já souhlasím s tím, že jejich jediná propaganda je namířená dovnitř, protože ještě předtím, než tahle válka začala, zjistili, že jako nikdo jim to nežere ve světě. Že prostě no. to vůbec nefunguje. Já bych tam jenom připomněl zajímavou věc, kterou jsem teda nevěděl, jak mi třeba 14 minut, že, že třeba Čína přebírá do těch, do, těch, do těch čínských televizí jenom tu ruskou propagandu. Takže musíme opravit to, co jsme říkali na začátku, že Uh, uh, je tam teda ještě miliarda jako číňanů, nebo 1,5 miliardy číňanů, kteří jsou taky jenom pod vlivem té ruské propagandy. No počkej, teď teď oni to dávají do oficiální televize. No, jo? jasně, no. Ale pak jsou ty dotysku... sociální sítě, kde můžou získat tam, nezávislé tam, informace. Tam jsou, ty, tam jsou ty sociální sítě taky trošku jako vykastrované. Ale ještě bych se vrátil k tomu koncertu. Ano, vy, ano, zdravíme Google no, a jeho zisky. A, a Facebook taky, jo. Ještě bych se vrátil k tomu koncertu. Tam bylo. Uh, jasně, jako došlo tam k tomu přerušení, to pískání teda, to jsem já nezaregistroval. Ale tam bylo, uh, a to je si myslím, že pro, pro naše jako český posluchače jako důležité, uh, protože to bylo taková jako, jako opravdu show a prostě norimberský jako uh, šibřinky na, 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 stadioně. A tam samozřejmě kromě Putina vystupovala spousta jako umělců, že jo, a Různých dalších lidí. A já jsem tam viděl, zaregistroval dvě, dvě písničky nějakých populárních uh, ruských umělců. Jedna byla, ta para, jedna byla tou parafrází na Bruce Springsteena uh, Born in, in the USA, kde, kde ten text byl upravený na Narodil jsem se v Sovětském svazu a vyroben jsem v SSSR. Uh, a druhá byla písnička zase nějakého jiného, prostě tam pána. Který zpíval jako hezkou píseň o tom, co je jeho vlast. A, a v tom textu zpíval o tom, že jeho vlast je samozřejmě kromě Ruska, taky po Baltii, Moldávie, Ukrajina, Kavkaz, Krym a tak dále. To znamená, oni v opravdu jedou ten model, že, že vytvářejí v těch rusech, jako ty imperiální sentimenty a sentimenty Sovětského svazu a petrifikují v té populaci to, že tyto všechny oblasti, jako včetně po Baltí, jsou integrální součásti Ruska, které, jsou, které jsou jejich, jejich, vlastí. Jako jo. Že oni říkají, jako vaše vlast není jenom to Rusko, kde je zima a svráp, ale vaši vlasti je, vlast je taky ta Ukrajina, kde už teda jsme, Kavkaz a Moldavsko a, a po Baltii. A teplá moře, jak oni teplá říkají moře, A teplá moře a Kazachstán teda, to mě tak trošku překvapilo. Takže uh, ten, ten... Oni ten, tomu ten... říkají, oni používají pojem ruský svět. Ruský svět, toho. ano ruský svět, takže oni jako vytváří dojem, že je úplně v pořádku, když, když se cokoliv v těch zemích stane, co se jim nelíbí, nebo to tam vyprovokují, nebo co, nebo se to vymyslejí, nebo to jenom natočí v televizi a ukážou to těm Rusům, tak mají svaté právo do těch zemí vstoupit a tu situaci řešit a to je samozřejmě ten jejich pohled. že jo? A pak, když přejdeme pomalu k těm, k, tě, k tomu mediálnímu obrazu, jako mimo, i mimo Rusko, a pak samozřejmě na tohle navazují lidi jako mimo Rusko a říkají, když jim řekneš, nebo když prostě komentují ty události na té Ukrajině, naposledy teď jste to mohli vidět v Bělehradě na fotbalovém zápase, kde Raudis uh, Červené zvězdy roztáhly transparenty přes půl stadionu, kde vypočítávali různé konflikty v minulém století a v tomhle taky vynechávali ty rusky, že jo, a, a, byly tam ty Větnamy a Grenada, prostě a tak, Irák, prostě Afganistán. <coughs> a vytvářejí takovéto podhouby, kdy říkají, když Amerika a Evropa brání svoje zájmy, tak na to mají právo, takže my, když bráníme svoje zájmy, tak na to taky máme právo. A protože Kombinují ty dvě informace. Ta, ta jedna je, jak jsem říkal, z těch dvou písniček, to znamená: Toto je náš svět. A když teda Amerika a Evropa mají právo bránit ten svůj svět, tak my máme úplně stejný právo bránit ten, ten náš, ten ruský. Takže uh, nikdo nám nemůže vyčítat, když vědeme do pobaltí, protože to, je, to si definujeme jako náš svět. Nikdo nám nemůže vyčítat, že jsme na Ukrajině, protože to je taky náš svět. Nikdo nám nemůže vyčítat, že budeme v Moldavsku, protože taky náš svět a časem možná v Kazachstánu. Na Kavkaze už taky jsme, že jo? Takže tohle je model jako uvažování té ruské propagandy nebo toho ruského politického pohledu na to, jak má Rusko fungovat, kde jsou jeho hranice a kde jsou jeho zájmy. A v tuto chvíli to, to, to tlačí hlavně do toho domácího publika, aby si vytvořili aliby pro případný další jako postupy. A zároveň tím posílají signál jako ven a říkají, nebo co já slyším, jo? Já slyším, že říkají, že tím to říkají. Až spolu začneme vyjednávat, což samozřejmě určitě jednou začneme, že jo? A je jedno, jestli to bude na konci ukrajinské války nebo na konci nějaké jiné války, kterou rozpoutá Putin, tak Toto jsou naše jako body k jednání, protože takto my definujeme svoje, svoje zájmy a požadavky a počítejte s tím, že uh, toto budou body, o kterých budeme chtít jednat. Budeme chtít jednat o tom, že naše zájmy jsou v Kazachstánu, uh, na Ukrajině, v Pobaltí, uh, v Moldávii a možná ještě někde jinde, v Arktidě, někde, Uh, a to, bude, to, bude ta, to budou ty naše karty, které přineseme do toho vyjedna, k tomu vyjednávacímu stolu uh, a vy se na to prostě připravte. A když s tím nebudete souhlasit, tak my máme doma podporu k tomu, abychom v případě, že se vám to nebude líbit, tyhle věci řešili podobně, jako jsme, jako jsme je řešili na Kavkaze a na Ukrajině. Takže uh, já si nemyslím, že je, že je možné a pravděpodobné, že když ta propaganda jich vypadá takhle, hmm. že by... že existuje možnost, kdyby ta válka jako skončila v nějakém akceptovatelně krátkém čase, tím myslím třeba do roka, to si myslím, že se nestane. Uh, protože protože to by se líbilo nám a my si to... Do, jako teď myslím západ. A tím si, my si to možná dokážeme představit nebo bychom si to přáli, ale když se vžiješ do do myšlení a pozice toho Putina a toho jeho režimu tam, který tam provozuje, tak jestliže říká tohle, teď, tak jakým způsobem by vysvětlil tomu domácímu publiku, že se s náma jako v létě domluví? Hele, dvě poznámky k tomu mám. Jedna, Bill Clinton, americký prezident bývalý, krátce poznal Putina a vzpomíná, vzpomíná že Mu řekl věc, která mu utkvěla v paměti. On říkal: Putin, vy, Američané, máte všechno. Máte Severní Evropu, eh, Severní Ameriku, Jižní Ameriku, Ázii, Afriku. Proč nám nenecháte aspoň tu Evropu? No? Jo, tak to je, to je taková jedna poznámka. Když my tak dlouho chceme? Už 500 let se snažíme tam dostat a furt nic, že jo? Proč se nerozdělíme? Byli, byli jsme tam 50 let. Proč Mimo, se... Mimochodem, tenhle. Tohle přesně, co teďkom říkáš, nebo co říkal Putin yeah. uh, Clintonovi, tak to přesně, uh, to přesně říkají lidi uh, z těch českých dezinformačních webů, ať už prostě to je Hájek nebo Kříž a tady tyhle lidi, kteří říkají, nakonec to dopadne tak, že oni si rozdělí tu Evropu, Amerika s Ruskem. Jo. Uh, a to je přesně to, co, ten, co ta Moskva chce, aby jako vytvořila prostor v tom západním informačním světě, který bude říkat, Amerika vás prodá, takže buď se dohodnete s Ruskem, anebo stejně prohrajete. A, a, a tím se snaží jako drolit a, a, a erodovat to spojenectví přes ten Atlantik, což přesně vyhovuje Moskvě. Protože pokud budeš mít jako v domácím politice a prostředí lidi, kteří budou říkat, stejně už jste prohráli, Evropa, protože nakonec vás Amerika prodá Rusku, tak je přece lepší se s tím Ruskem radši dohodnout dřív než vás ta Amerika prodá. Jo? A to není, oni to samozřejmě, oni to samozřejmě uh, prezentují jako racionální pohled na geopolitiku, ale ve skutečnosti je to jenom prosazování ruských zájmů, protože uh, není nic takového, co by se takhle mohlo stát ale když dost dlouho budeš ty politiky evropský jako tímhle děsit a budeš v populaci vytvářet ten dojem, že je lepší dohoda s Ruskem, než se nechat prodat jako Amerikou, viz mnichov, tak, tak samozřejmě snižuješ tu morálku té politické reprezentace, protože, protože jim odebíráš tu podporu toho obyvatelstva uh, proti tomu Rusku uh, a to se dřív nebo později jako pro, jako projeví. A to přesně tyhle lidi jako takhle dělají. Když si to přečteš, ty jejich vyjádření, tohoto typu, tak si říkáš, tak jako možná, že prostě z dlouhodobého hlediska jako nějaká takováhle dohoda možná je, že jo. A, a oni říkají, stejně to tak dopadne, jo. Takže to jsou ti nejnebezpečnější jako zastánci těch ruských zájmů u nás, protože cílejí na, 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 na elitu v, tom, v té zemi a na opinion makery, kteří jsou ochotní nebo schopni nad takovýmhle věcma přemýšlet a tím jako úplně paralyzují tu společnost. Hele, já myslím, že se k tomu ještě dostaneme. Ta má druhá poznámka byla taková, že v posledních dnech se začalo mluvit o tom, že... Pardon, jednu, ano? větu. Protože není náhodou, že říkají to samé, co říkal Putin před 20 lety prostě Clintonovi. Jasně. Jako takovýhle náhody se jako nedějou. Jako. Tak jsem chtěl říct, že se mluví o tom, že případné, případné svržení Putina, které by došlo, kterému by došlo ve špičkách té ruské moci, tak jeho hlavou by byl šéf šéf místních špionů Aleksandr Bortnikov, což je což je Putinův učitel z dob KGB. A údajně mu nejvíc vadí právě to, a, tahle ta celá akce a to přeseknutí těch vazeb, vazeb na, na, ten západ a odřezání se od toho. Ale tam je ta situace a, složitá v tom, že jestli někdo může provést ten převrat, tak to musí být opravdu někdo z centra té moci. Já řeknu jenom takový příklad. Můžu jenom tady k informaci, no, no. protože tuto informaci zveřejnili jako ukrajinský média. A, a to je přesně ten typ informací, u kterých já jsem si téměř řekl jistý, že jsou jako ruská propaganda na ruby. Jo. No dobře, dobře. Že se Ukrajinci snaží ne, narodovat ne, ne, jako Jasně, na tomhle, na tomhle příkladu struktů, jsem že? chtěl jenom ukázat, ne m, správnost té informace, ale jenom jsem chtěl ukázat, že někdo takový, kdy pokud by někdo ten převrat udělal, tak někdo takový jako ten Bortnikov, protože uh, já tomu v, sou, v současné době v Rusku je v ozbrojených složkách 4 miliony lidí. 4 miliony lidí je přesně tolik, kolik bylo v době Sovětského svazu, a všem tehdy Sovětský svaz měl o 100 milionů, o víc než 100 milionů lidí, lidí víc. Čili z těch, tyhle ty 4 miliony lidí, Teď je Putin v roce 2016, on tam má všechny ty vojenské rozvědky, civilní rozvědky, kontrarozvědku, armádu, policii a ještě k tomu v roce 2016 dal šéfovi svých bodyguardů za úkol vytvořit tzv. národní gardu. A teď si představ, že během kolika šesti let vytvořil 300 tisícovou takovou polarmádu, říká si Národní garda má zasahovat proti, eh, proti, teroristům a a to, ale je to jedna ze tří sil, o kterou se on opírá. Takže je tam, eh, jak jsme se tady bavili o tom převratu, převrat v Jižní Americe není tak eh, složitý, protože tam je vždycky hlavní armáda a eh, ten člověk musí získat podporu armády. Ale tady je těch ozbrojených složek tolik, že to musí být jedině člověk, pokud by to tak bylo, z jejich středu. Musíš si uvědomit jednu věc, jo. To je k tomu k vzniku Národní gardy. 90% té, toho, té, té, politické elity v tom Rusku vládnoucí, jo, toho, toho putinovského jako režimu, jsou lidi původem z KGB a z Pravodajských služeb. Putin dlouhodobě se opírá hlavně o tyhle lidi a většina té elity jako pochází z tohohle světa, včetně těch oligarchů. To znamená, jak ekonomický, jak ten pilíř té ekonomiky, o kterou se opírá, tak ten politický a vojenský, nebo ten ozbrojený pilíř, o který se opírá, je z velké, opravdu z velké části původně z, z toho špionsko-spravodajského světa. A Putin dlouhodobě jako nemá dobrý vztahy s ruskou armádou, nejsou to jeho favoriti. Putin nikdy uh, k armádě neměl žádný jako moc výrazně pozitivní vztah a negenerují se z armádních kruhů uh, lidi z, do té elity. Uh, armáda ruská je podfinancovaná, není prostě oblíbená tím režimem. Na rozdíl od všech ostatních ozbrojených složek, které nějakým způsobem vycházejí z policie, tajných služeb a těchto organizací. A Putin se dlouhodobě snaží, nebo to tak aspoň vypadá, jako vytvořit paralelní strukturu vojenskou a bezpečnostní v Rusku k armádě, která by byla opřená o tyhle policejně KGB, KGB GRU jako kruhy a proto taky... Jako vytvář... kde získal za pět let 300 tisíc chlapů? Uh, to nevím, zase tak jako dobře se v tom, jako, to, za jako, to asi těžko zjistíme, ale, ale proto vytváří ty, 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 paramilitární organizace, proto podporuje různý ty svoje mládežnické polovojenské organizace, proto vytváří Národní gardu, která je mimo armádu a má jiný struktury velení uh, a je samozřejmě napojena taky na ty lidi původně z KGB. No, pretoriáni. To znamená, já si myslím, že. Uh, uh, a mimochodem, to že, to, že ta ruská armáda je podfinancovaná a není v dobrém stavu, jako ukazuje to jakým způsobem jako boje na té Ukrajině. Uh, a ale mu to podle mě nevadí. Jako decimace jako ruské armády jako není problém, který on by řešil, protože on se neopírá uh, ve, vnitřním, ve, vnitřní struktuře o armádu, ale opírá se o ty policejní a spravodajské struktury vojenské, které naopak celou dobu se u moci jako posiluje, vytváří další a další vojenské struktury, dostávají víc peněz a tak dále. To znamená, je to podobné jako v Číně mimochodem kde rozpočet armády je mnohem, mnohem menší než rozpočet vnitřních bezpečnostních složek. Uh, což ukazuje, že, že uh, on se dlouhodobě obává toho, že by ta armáda se mohla postavit proti němu. Uh, ostatně jako většina těch diktátorů, že jo. <těk> Takže za prvé a za druhé se obává, obává toho, že by se mohli lidi postavit proti němu, protože Uh, viděl, co se dělo v Bělorusku, viděl, co se dělo na Kavkaze, viděl, co se dělo v, v poslední době v, v Kazachstánu. Takže uh, on naprosto správně z pohledu jako diktátora tohoto typu uh, se snaží být velmi dobře opevněn a velmi pevně v kramflecích, hlavně doma. Uh, a já bych se vůbec nedivil tomu, ono to v podstatě už začalo, kdyby uh, kdyby ty neúspěchy na té Ukrajině použil k dalším čistkám a k další decimaci ruské armády, uh, protože tak to prostě v tom Rusku chodí a mu, se to, jako velmi, mu to velmi vyhovuje. Hmm. Že jo? Pojďme k tomu našemu tématu informační válka a hlavně k českým reálím. Já vám teď řeknu teorii, vy, vy mě ji nebo potvrďte, ale jako opravdu cítím, že, že to tak bylo silně. Ve tak to bude měsíc od ruské invaze, a těch prvních 14 dnů celá ta česká proruská scéna od KSČM přes SPD, Trikoloru až krajní levici až k ANO, jako by o něm měla, jo? byla úplně opařena. A já tvrdím, a myslím, že, že to bylo tím, že je rozhodila a znejistil prezident Miloš Zeman tím svým výrokem, že jde o ruskou invazi a Putin je šílenec. Petros teď bude prskat, že bychom neměli zapomínat, nebudu. co Zeman dělal předtím, ale to nikdo nechce. jo. Ale já myslím, že ten jeho projev sehrál ohromnou roli. Celé, celému tomu jeho světu, nebo tomu, tomu, té militantní části toho jeho světa, vzal vítr z plachet že se tam uh, převrstvili uh, úplně uh, síly a teprve v posledním týdnu zase jako zvedají hlavu a nějak se přeformátovali a nějak znovu hledají ten příběh, jak vyprávět celou tuhletu věc. Ale uh, myslím, že uh, bychom to měli říct a měli bychom mu přiznat, že, že v tomhle tom uh, se hrál velkou roli. Nevím, jak to vidíte vy. No. Uh... Určitě je znejistilo. Já si myslím, že v první řadě je znejistilo to, že ta válka vůbec začala. Jo. Já si myslím, že ani ti místní. Že no, začala tímto způsobem. No takhle. jasně, že, já si myslím, že ani ti místní milovníci jako Putinovského Ruska jako nepočítali s tím, že to bude probíhat takhle. A, a samozřejmě se přeformátovali z, z, z logického důvodu, protože jejich zájmy nejsou na Ukrajině a jejich zájmy nejsou v Rusku. Oni pouze generují voličskou podporu z lidí, kteří to Rusko mají rádi a mají rádi tento styl jako politiky a vládnutí a dnes naši Ameriku a dnes naši Evropu. <coughs> to znamená, oni nepotřebují v tento moment nějakým zásadním způsobem se vyjadřovat k tomu, co se děje na Ukrajině, protože e, většinová populace je samozřejmě e, dost vyděšená z války takhle blízko nás. A ať už dopadne válka jakkoliv na Ukrajině, tak jim to žádný body doma nepřinese. Jo, prostě český volič nebude volit ve volbách podle toho, jak se daří Zelenskému nebo jak se daří Putinovi ve válce na Ukrajině. Český volič bude vždycky volit podle toho, co se děje doma. A proto to přeformátování probíhá tím způsobem, jak ho vidíme. To znamená, všichni, všechny ty páty kolony jako Moskvy tady v podstatě přestali úplně mluvit o té válce, Maximálně se prostě... Dobře, a všiml maxim... jsi taky to té defenzivy v těch no jasně, prvních týdnech? No, no protože ne, museli najít ten způsob komunikace, že Takže maximálně se omezí na to, že řeknou, jako válka je špatně, jako lidi by se neměli zabíjet. Uh, ti, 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 co jsou blíž k té Moskvě, jako SPD, tak říkají, tak říkaj, uh, neměli bychom tam dodávat zbraně, protože dodávka má zbraní, jenom prodlužujeme to válečné utrpení tam. Uh, My to říkají ti sami lidi jako třeba Radim Fiala prostě což je jako, podle mě jako stejný zločinec jako, jako, jako Putin, který tady který tady zjevně hraje roli jako ruský pátý kolony. Co by ti dle, a ti, to, to říkají ti sami lidi, kteří posledních jako deset let mají plnou hubu uh, jako národních zájmů. O obrany schopnosti státu a, a těchto nesmyslů. A pak, když ten stát je jako po dlouhé době v opravdovém bezpečnostním riziku, tak říkají: jako, Nebraňme se, neválč, nepomáhajme tomu, kdo, kdo na, těch, na, těch, na těch hranicích. jako jako se brání tomu, tomu, té invazi a vlastně kapitulujeme hned. jako jo, To prostě říkáme. Jinak jen, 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 jen dopovím to s tím, s tím přeformátováním té, té, té komunikace. To znamená, ano, oni asi byli na začátku zmatení, protože to nečekali. Nečekali ani tu invazi, ani to, co říkal Zeman. A chvilku jim trvalo, než pochopili, jako kde budou ty jejich body, které hledají. A, a dneska to vidíš naprosto zřetelně. Oni. A výrazným způsobem se k ním přidalo hnutí Ano, tentokrát. Oni prostě budou hledat konflikty uvnitř, budou hrát tu hru naši lidi kontra uprchlíci, budou neustále atakovat to politické prostředí závistí, zlobou a nenávistí, protože ví, že ve výsledku. To je jediný prostor, kde můžou nakonec získat politické body ve volbách. A to je to, o čem jsme se bavili yeah. už několikrát v této souvislosti. Jiný prostor, ne, jako nebudou mít, takže budou rozesírat tu společnost do úplně maximální míry. Znovu použijou tu stejnou technologii, kterou používají dlouho, to znamená, budou šířit úplně lži vymyšlené historky o mobilních telefonech, o Ukrajincích, kteří prostě nechtějí chodit do práce, nelíbí se, dál, jim tomu se dostaneme, a tak dále. Tomu se dostaneme, a tohle, tohle, je dneska jako hlavní linie jejich propagandy, a když se podíváš na lidi z SPD, když se podíváš na, na čau lidi Andreje Babiše, které je plné těchto nenávistných jako podprahových sdělení, tak uh, oni už se zpamatovali a povedou tu válku doma. Já bych si pak vzal konkrétní ty projevy, protože ty jsou zajímavé, těch městských legend, ale teď ještě bych se zeptal Máti, protože on z nás tří nejvíc uh, z titulu své práce a jinak je, sedí na sociálních sítích, čte ty věci. Tak jestli uh, myslíš, že, že ta moje teorie, že uh, v těch prvních týdnech uh, je uh, byli znejistění, rozhodili je ten Zemanův projev, uh, nebo uh, jak to vidíš? Nebo to, to, je ještě jinak? Já se bojím, že nemůžu dát kredit panu prezidentovi za tohle. Já si myslím, že tohle jde mnohem hloubší, že tohle sahá prostě k vrběticím, že tohle sahá k rozprášení uh, ruského velvyslanectví a působení GRU na našem území. Nemám proto důkazy, jo, jenom mám takový jako dojem z těch vln ruských trolů a názorů, který samozřejmě se rojejí na Facebooku i pod našima článkama, máme jich tam spoustu. Ale to opaření tam samozřejmě přišlo, ale myslím si, že je způsobený tím, že začaly jako vysychat ty toky peněz těch hlavních opinion lídrů jako z Ruska sem, a to si myslím, že začalo už jako po odhalení vrbětic. Mm -hmm. A že to mm -hmm. jako vyeskalovalo tím vojenským vpádem a já jsem jako, nebo takhle, nemám pro to důkazy, jo, ale jsem o tom téměř přesvědčen z té míry té aktivity, respektive neaktivity a přesně toho přeorientovávání se, jak říkal Petros, rozesírání vnitřních problémů. Že de facto, jako znova říkám, nemám pro to důkazy, že ty lidi jako nikdo neplatí teď už. Že oni už prostě jedou jenom nějakou Ale vedou si svůj vlastní boj, ano, že jo. Ano. Přesně. Proto těch trollů ubylo tolik. Jako, to je opravdu jako skokový. Já, jo? já to Jak, taky tak vnímám. Jako dá ne? se to zaznamenat na těch sítích, furt, tam ty názory, ty dezinformátoři, ty opinion lídři jsou. Ale ubylo strašně těch falešných účtů. Uh, já jsem prostě si udělal takový víkend na reflexu, že jsem zabanoval asi 250 lidí, uh, který byl jako vyloženě pro Kremlský, bez profilovky, založený před měsícem. Jo? A oni se neobnovujou. Což se předtím dělo, jo, ty lidi se jako obnovovali poměrně jako rychle. A no, já ale musím... nahradil je prostě Andrej že? Ano, ano. s tím já souhlasím. Jo, nebo SPD, takže, takže jako ano, asi, asi hůř fungují ty farmy a hůř fungují ty, ty, ty skupiny tady v Čechách, český. Ale úplně nahradilo SPD, úplně nahradilo, nahradili komunisti a úplně nahradilo jako včerejším čau lidi, Andrej Babiš. Já si vy, takhle vysvětluju to Tomiovo mlčení. Ja, jo? Protože ja. Tomiovo mlčení je zajímavý fenomen. To je člověk, který by tady rotoval, jak, jak bumerang, kdyby mu to došlo hned. Ale viděl točí, že jo? Točí samozřejmě, no. on jako, ale jako na něj, to byl nebývalý útlum. Všude posílal Baštu, všude posílá kotená, tady ty maňásky. Ale on byl opravdu zaskočený seděl tam v tom svém Japašopu a přemýšlel, jak to teda teďka podojí, když už teda rusovému nic nedají nebo zatím mu nic nedávají, asi teďka. A vymyslel, nebo jako napadlo ho v celku logicky, že se přisaje tady na ten jako protiúprchlický cecek, protože to umí, e, vyhovuje to zároveň Andrej Babišovi a že vlastně bude držet tady tu linku. Ale nemyslím si, takhle, opakují nějaký rysy pro kremelský propagandy, ale nemyslím si, že to dělá jako z někoho. Že to dělá dělají jenom proto, že... No, Zachraňují sami sebe. Zachraňují sami sebe. sebe řečeno, ten což zlom, jenom, pardon, jenom, ale... jenom bych ještě doplnil jednu věc. E, všimněte si, že Andrej Babiš vlastně na úplnou jako Tomiovou úroveň, což se jako často uh, on se tomu bránil nezmenil. vždycky. On, se, on tomu... se tomu bránil. Ale on je opravdu jako, uh, úplně stejný, protože on nikdy nepoužil slovo uh, jako Ukrajinec, že pomáhá Ukrajincům. On vždycky říkal, že když už pomáhá tak volinským Čechům. A vůbec se k tomu nevyjadřuje. Jenom to jako udělat. ty te, a říká utečenci. Že? Teď říká utečenci. A teď říká jako super, ale kdy vláda něco udělá pro naše lidi, což je ten kolovrátek, který oni teďka jedou. Ještě jenom abych to zhrnul to, co říkáš. Takže ty pro tebe nastal ten zvrat už před rokem, když e, e, začala kauza Arběnice, která vyvrcholila odsunem několika set lidí z e, Ruské ambasády, čili tam z to poprvé zaznamenal. Já a myslím tohle že my je... zažíváme jako silnou dekremelizaci, která jako vrcholila tou válkou samozřejmě, yeah. ale nastala vrběticema. To je Tam dobrý postřeh. Jako opravdu, opravdu já, já samozřejmě, mě, přátelé, kteří se zabývají, kteří jsou profesionálními historiky, to nemají rádi ty historické paralely, ale kdybych to měl jako přirovnat k něčemu, co je pro všechny srozumitelný, tak pro mě uh, uh, SPD, ať už ústy Okamury nebo Fialy nebo těchto lidí, Dělají tu politiku Konranda Henleina, to zná klasická pátá kolona uvnitř, tak Andrej Babiš dělá politiku Emanuela Moravce, to znamená jako kolaborantský oportunista, který se snaží vytěžit pro sebe z té krize jako maximum bodu a je mu úplně jedno načí úkor. Jako. Takhle hmm. to vidím já a je to jako celkem jako krystalicky srozumitelný, protože když si pustíš včerejší jako čau lidi, co tam bylo? Tak, řekni nám to. to. je taková jako zvláštní směs, zase jako grafy, tabulky, že jo, obrázky, jede prostě úplně nesmysly, lži. klasický Andrej Babi, že tam částečně, jo, je s přes, přeskakujícím hlasem, občas to proloží nějakým prostřihem jako o tom, jak je krásný počasí a tak. A zbytek je, takový velmi sofistikovaný, přesně Emanuel Moravec, takový, takový velmi sofistikovaný podprahové sdělení, uh, podporující tu nenávist těm přicházejícím lidem, uh, vyvolávající ty, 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 ty závistivé jako konfrontace uh, a atakující tu vládu, která se snaží něco řešit. A samozřejmě v kombinaci s, s, tou jeho, s těma jeho vyfabulovanýma uh, uh, vylhanýma argumentama. To je samozřejmě velmi výbušná směs, ale nechová se jako klasická pata kolena, protože mu je to podle mě úplně jedno, to Rusko. Tam on jako žádný zájmy nemá. Jako Andrej Babiš bych opravdu nepodezříval z toho, že je ruský kolaborant, ale on je ten vnitřní rozesíráč, který bude pořád o to samý, to znamená udržet prachy v tom koncernu a nejít do basy. A on pro, pro tyto dvě věci je ochotný udělat cokoliv, úplně stejně jak ten Moravec. A, a je ochoten zajít tak daleko, že je schopen opravdu částečně pod Prahově, ale částečně jako otevřeně jako vyvolávat ty nenávistné konflikty mezi buď svými voliči, anebo voliči, které bych chtěl získat, proti komukoliv, kdo přichází, a proti komukoliv, kdo pomáhá těm, co přichází. Právě jste doposlouchali část podcastu Keci a politika, která je a bude zdarma. Pokud chcete slyšet finále epizody a odpovědi na dotazy podporovatelů, předplaťte si náš podcast na adrese keciapolitika.cz, s tím napřímo podpoříte naši tvorbu, získáte možnost klást autorům otázky a v budoucnu si odemknete celou řadu unikátních bonusů, přednostní nákup stupenek na akce a přístup k exkluzivnímu merči. Díky, že nás podporujete a naslyšenou zase za týden.